Vážení posluchači, zveme vás ke sledování rozhlasové dramatizace románu Jane Austenové Mariano. Elinor. Rozum a cit. Část 8. Z čeho budou žít mladí manželé Ferrersovi? Naše první společenská sezóna v Londýně je nezvykle rušná. Sotva se Mariana vzpamatovala z Willoughbyho zrady a jeho sňatku s bohatou slečnou Greyovou, přišel další skandál. Sestra Lucy Steelové prozradila Fanny, naší švagrové, že Lucy je již několik let tajně zasnoubena s Edwardem Ferrersem. Sestry Steelovy byly okamžitě vykázány z domu našich příbuzných. Fanny a mamam Ferrersová padaly střídavě do mdlob a do hysterických záchvatů a ani moje milovaná Mariana nemohla pochopit, jak v sobě mohly najít zalíbení osoby tak rozličné, jako jsou Edward a Lucy. Při své povaze si nemohla srovnat v hlavě zejména to, že já ovšem dávno věděla a nikomu jsem se svým trápením nesvěřila. Asi jsme opravdu každá jiná. Ale nejvíc pohoršen byl náš nevlastní bratr John, který prostě některé věci nikdy nepochopí. Nemáte představu, mé drahé sestry, co si Fanny vytrpěla po tom otřesném odhalení. Chovám ale naději, že se to neprojeví na jejím zdraví. Doktor Donovan aspoň říká, že je velice odolná. Ten nevděk. A přitom pro ně tolik udělala a věnovala jim plnou důvěru. Škoda přeškoda, řekla mi dnes ráno Fanny tím svým milým způsobem, že jsme radši nepozvali tvé dvě sestry. V tom ji opravdu poznávám. Co prožívala maman Ferrersová. Zatímco mu s takovou láskou sjednává výhodnou partii, on je celou dobu zasnouben. A s kým? Z téhle strany žádné nebezpečí nečekala. Máš pravdu, paní Ferrersová se chovala ošklivě k Elinor, ne k Lucy. Mariano, umím si představit, jak to pro ní bylo hrozné, Johne. Ano, ale nejhorší jí teprve čekalo. Zapřísahala ho, že mu dá připsat panství v Norfolku s výnosem 1200 ročně, když si vezme slečnu Mortonovou. Hrozila, že naopak bude žebrák bez střechy nad hlavou, když to neudělá a že ho pak nechce v životě vidět. A kdyby si zvolil nějaké povolání, postará se, aby mu byly kladeny patřičné překážky. Dobrotivý bože, je tohle vůbec možné? Takovou zatvrzelost bys od něho nečekala, viď, Mariano? Takovou zatvrzelost bych nečekala. Ani já. Tak jsem si ho vzal taky na paškál. Ale naléhali jsme nadarmo. Edward prohlásil, že svému zasnoubení dostojí za každou cenu. Jednal jako čestný muž. Tomu nemůžeš mít za zlé, Johne. Následky si ale přičte sám. Včera odešel z matčina domu, jako žebrák. A mama rozhodla, že vše, co by za normálních okolností dostal Edward, připíše Robertovi. Bože, tak si zkazit život. Hrozný osud. I když není v mé moci ho nijak podpořit, hluboce s ním cítím. Vždyť mohl pobírat 2500 ročně. Snad mi, drahá slečno Dashwoodová, nebudete zazlívat, že se osměluji napsat, ale vím, že vaši přátelskou duši potěší dobré zprávy o mně a drahém Edwardovi. Podstoupili jsme těžké zkoušky a byli vystaveni kruté trýzni, ale zároveň myslíme vděčně na své přátele, na jejichž dobrotu nezapomeneme a vás k nim počítáme na předním místě, neboť jsem mu pověděla, jak dlouho jste ovšem věděla a mě podporovala. Včera odpoledne jsem s ním strávila 2 přešťastné hodiny. Kdy jsem ho nabádala, aby si nešlapal po štěstí a rozešel se se mnou? No ne. Ale prohlásil, že matčina hněvu nedbá, jen když bude mít mou lásku. Dá se prý brzo vysvětit a proto vás prosím, kdyby bylo ve vaší moci doporučit nás někomu, kdo se chystá obsadit prázdnou faru,
nezapomeňte na nás. Končí papír a proto končím i já. Předejte prosím pozdravit drahé paní Jenningsové. Doufám, že nás přijde někdy navštívit, až pojede kolem. No samozřejmě. Bydlíme teď u sestřenek v Bartlettových domech, jakož i séru Johnovi a tak dále a tak dále. Krásně to napsal. Ano, patřilo by se, aby mu vrátila slovo, kdyby chtěl. Patřilo. To je celá Lucy. Tak velkomyslná. To ano. A říká o mě drahá paní Jenningsová. To se ví, že je přijdu navštívit. Děkuji vám, Elinor, že jste mi to dala přečíst. Děkuji. Prosím. A teď vás vyvezu do Kensingtonských zahrad. Říká se, že březnové sluníčko ještě nehřeje, ale dneska určitě udělalo výjimku. Tak se pěkně oblečte, ať vám to sluší. Ale to ani nemusím připomínat. Držela se statečně. Ani jedna invektiva vůči Lucy. Ty ještě líp. Jak ti asi musí být, když ji tak chválí? Dost smutnění. Jedeme na sluníčko. Prý už lezou krokusy. Nezlob se, Elinor, já nikam nepojedu. Ale proč? Slyšela jsem, že se novomanželé Willoughbyovi vrátili do Londýna a dnes bude v zahradách každý. Mariano, bude ti to smutno. Ne hůř, než kdybych se tam s ním potkala. A mně s klavírem smutno nebude. A loutka má tam v koutku už dlouhou chvíli má. Nuž sáhni k svému proutku a začni kouzla svá. Vstup váhavým byť krůčkem vedřímající háj. Ať v stráni nad potůčkem zpěv táčat zní jen máj. To je krás. To je radost. Paní Klárková, jste to vy? Nebude vám vadit, děvenko, když přibereme na procházku mou starou známou? Ale vůbec ne. A není tamhle plukovník Brandon? Dobré odpoledne, milé dámy. Dobrý den. Mohu se k vám připojit? Bude nám ctí, plukovníku. Mohl byste nabídnout teda mě tady, Elinor? Já si mám co povídat tuhle s přítelkyní. Ale půjdeme vám v patách, to si nemyslete. Dlouho jsme vás neviděli, plukovníku. Musel jsem zajet na Delaford, slečno Elinor, podívat se, jak se daří Líze. Je v pořádku. Ona i dítě, zaplet pánbu. Brzy se tam přesunu i já. Ten týden, co jsem byl pryč, přinesl prý spoustu překvapení, hlavně snad vašim příbuzným. Ano. A Edwardu Ferrersovi velkou křivdu z jejich strany. Slyšel jsem, že ho zavrhli a vydědili, protože nechtěl zrušit zasnoubení s velmi slušnou dívkou. Tak nějak. To je kruté. Setkal jsem se s panem Ferrersem na Bartonu a pak několikrát tady u Dashwoodových udělal na mě nejlepší dojem a jako vašemu příteli jsem mu nakloněn ještě víc. Děkuji vám. Vyrozuměl jsem, že se chce stát pastorem. Na mém panství v Delafordu se uvolnila fara, může ji mít, pokud o ně bude stát. Nevynáší moc, tak 200 liber ročně, ale pokud by mu vyhovovala, předám mu ji s největší radostí. A vás snad mohu poprosit, abyste mu to tlumočila. Já? Nechápu, co vás na tom překvapuje. Já mu mám zprostředkovat zprávu, že už nic nebrání jeho sňatku s Lucy? Ne, nerada bych si osobovala vděčnost, která mi nepřísluší. A opravdu nevím, zda by to z vašich úst neslyšela raději. Naopak, mohl bych ho přivést do rozpaku. Vy jste jeho přítelkyně. To jsem. Ráda mu ten radostný vzkaz sdělím, plukovníku. Ale raději písemně. Věděl jsem, že to pro mě uděláte, slečno Elinor, a pro pana Ferrerse samozřejmě. Kdybych vás tu nepotkal, navštívil bych vás ještě dnes večer. Také, abych se poptal na zdraví vaší sestřičky. Škoda, že jste ji nevzala na sluníčko. Snad není zase nemocná?
Ne, Mariana se bála možnosti jistého setkání. Asi i vy jste zaslechl, že šťastní novomanželé Willoughbyovi jsou opět ve městě. Ano, ano. A ani já bych neměl radost, kdybych se tu s nimi potkal. Doufám, že slečnu Marianu brzy uvidím. Vyřiďte jí, prosím, můj přátelský pozdrav. Už nás opouštíte, nevěrníku? No jen jděte. A přijďte zítra na večeři, jestli jste volní. Budu se těšit, milostivá paní. Tak co? Už je ruka v rukávě? Dá se to tak říci? Ale to je úžasné. Gratuluji. Plukovník je skvělý, báječný, velkorysý, pravý gentleman. To opravdu je. Vůbec jsem nic takového nečekala. Ale pro pána, nebuďte zas tak skromná. Mně to napadlo už dávno. Ale vždyť on se o tom dozvěděl až v Delafordu. No, možná, že si v Delafordu uvědomil, jak rád by tam měl spřízněnou duši. Bude tam mít 2. 2. Mariana se přestěhuje k vám? Mariana? Já vám nerozumím, milostivá paní. No, až se s Brandnem vezmete, půjde Mariana zřejmě s vámi. Já s plukovníkem? Nabídl vám přece ruku. No, já vás pozorovala. Byla jste v tak rozkošných rozpacích. Ale ano, chvíli jste odmítala, ale on naléhal. A pak jste řekla, ano, tak vážně. Ale to se opravdu mýlíte, milostivá paní. Aha, nechcete, aby se o tom zatím vědělo. Aha, stačí říct. Však víte, děvenko, že ode mě se nikdo nic nedozví. Když se mi ovšem řekne, o čem konkrétně mám mlčet. Pozdravuje tě plukovník Brandon. Právě se vrátil z Delafordu a s velkým zájmem se na tebe ptal. Je hodný, děkuji. A koho jsi viděla ještě? Byl tam celý Londýn. Jen čerství novomanželé ne. Mohla si klidně jet s námi. A ti budoucí? Také ne. Naštěstí pro mě. Je lepší, když ho neuvidíš, Elinor. Ale teď mu musím napsat. Teď hned. Elinor, co to slyším? Přece by ses neponižovala jako tenkrát já. O mě nejde. Budu dělat jen prostředníka mezi ním a plukovníkem Brandonem. Všechno ti řeknu, ale teď mě prosím tě na chvíli nech. Tak to tě nebudu rušit. Jen hraj. Při hudbě se mi líp přemýšlí. Slečny, pan Edward Ferrars. A je to. Mám vám hrát k rozhovoru? Zmizím jak dým, ale pak mi všechno musíš povědět. Slečno Elinor. Edwarde, vítám vás. Omlouvám se, že jsem vám sem tak vpadl. Chtěl jsem odevzdat jenom vizitku na rozloučenou. Zítra odjíždím a zdálo by se mi neslušné, abych vás o tom nespravil. Ale paní Jenningsová, kterou jsem potkal tady v ulici, mi řekla, že vás právě zavezla domů a že mám jít rozhodně dál. To je dobře. Právě jsem vám chtěla tu důležitou zprávu napsat, ale takhle to bude rychlejší. A jakou zprávu? Nevím, jak bych... Plukovník Brandon mě dnes odpoledne požádal, abych vám vyřídila, že by vám velice rád nabídl Delafordskou faru, která se uprázdnila. Lituje, že prebenda vynáší jen 200 ročně, ale snad vám to prý alespoň částečně umožní zbavit se starostí a poslouží k dosažení toho, co si v životě přejete. Plukovník Brandon? Chce vám tak vyjádřit účast s krutým postavením, do něhož vás vehnali příbuzní.
Účast, kterou já a Mariana a všichni vaši přátelé sdílejí. Plukovník Brandon Farrow mě? Jistě za to vděčím vaší dobrotě, slečno Elinory. Co prožívám já těžko... Já nejsem velký řečník. Mýlíte se, já s tím nemám nic společného. Mně žádnou přímluvou zavázán nejste. Plukovník je přítel naší rodiny a dělá mu radost pomoci člověku, který se dostal do nesnází. Plukovník Brandon je zřejmě vzácný člověk. Vždycky jsem to o něm slýchával a z těch pár setkání mi byl sympatický, ale tenhle jeho čin stále ještě nechápu. Není každý tak strohý, jako jsou vaši i moji příbuzní. Myslím, že plukovník bydlí na St. James Street. Musím si pospíšit a vyjádřit mu svou vděčnost, když vy ji nechcete přijmout. Jen jděte. A věřte, že vám přeji jen to nejlepší, Edvarde. Slečno Elinor, já vám... Vy pro mě... Ať to bude vypadat jakkoliv. Nashledanou. Až ho uvidím příště, bude už manželem Lucy. Fanny je nejspíš ve svém pokoji, drahá Elinor. Hned pro ní dojdu. Jistě tě ráda uvidí, teď když už... Tedy chtěl jsem říct, že tě měla tím svým milým způsobem v oblibě odjakživa. Proč nepřišla Mariana? Musí se ještě šetřit. Ale mám vyřídit mnoho pozdravů. Ano. Než se k nám připojí Fanny, je ještě tak slabá po tom přestálem šoku. Rád bych si s tebou promluvil o té delafordské faře. Skutečně jí plukovník Brandon Edwardovi daroval. Ty to přece musíš vědět. Pokud vím, nabídl mu ji a Edward rád přijal. Neuvěřitelné. Já žasnu. Nejsou přece příbuzní a za beneficia se dnes nabízejí slušné částky. Kolik vynáší? Kolem 200. No prosím, 1400 liber mohl plukovník klidně dostat za posloupnictví. Jak to, že člověk tak rozvážný jako plukovník takhle zbůhdarma plýtvá? Leda, že faru prodal a čeká, až majitel dosáhne potřebného věku. To bude ono. Ano, jedná se o pouhé propůjčení. O tom pochybuji, bratře. Plukovník mě pověřil, abych jednala jeho jménem a tak vím, že opravdu jde o dar, což jsem také Edwardovi tlumočila. Ale co tím pro boha může sledovat? Prostě mu podal pomocnou ruku. Edward má z pekla štěstí. Ale před Fanny o tom radši nezačínej. Pověděl jsem jí to, nesla to statečně. Ale chápeš, že každá připomínka... Myslím, že Fanny i nadále statečně ponese vědomí, že nikdo nesmí být šťastný jinak, než mu to povolí ona a její mama. Ano. Mama o faře ještě neví a je to dobře. Ovšem, až dojde k sňatku, dozví se všechno. A co? Aby ji potěšila zpráva, že syn má z čeho být živ, to jistě nepřichází v úvahu. A vůbec si neumím představit, že potom, jak ho zavrhla, by se jí vůbec ještě něco dotklo. Elinor, nevycházíš ze znalosti lidské povahy. Mama Ferrersová přece nemůže zapomenout, že Edward je její syn. Předpokládám, že touhle dobou už jí to jistě dočista vypadlo z paměti. Křivdíš jí. Je vzorem milující matky. Například teď pomýšlí na to, že by si slečnu Mortonovou mohl vzít Robert. Dáma sama do toho nemá co mluvit? Nerozumím ti? Co pak jí je jedno, zda si vezme Edwarda nebo Roberta? Ale jak je v tom pro boha rozdíl? Robert je teď v postavení nejstaršího syna a jako takový... Mluvila jsem o lidech, ne o postavení. Drahá sestřičko, možná, že se tě dotklo, že tu byly jakési námitky, když si v létě a na podzim na Norlandu s Edwardem často pobývala. Jistě tě potěším, když ti řeknu, že po hrůze s tou Steelovou se mama vyjádřila, že to není k porovnání a že by dala rozhodně přednost vztahu Edwarda s tebou. Ze dvou zel, řekla výslovně, by to bylo rozhodně to menší. Smířila bych se s tím a byla ráda, že to nedopadlo hůře. To ti může sloužit ke cti, jakož i celé naší rodině. I když nepochybuji, že ty teď uděláš stejně dobrou partii
možná i lepší. Navštívil tě v posledních dnech plukovník Brandon? Ty jsi opravdu chápající bratr, Johne. Prostě se jen snažím mít na paměti slib, který jsem dal. Ale, vidím, že máte milou návštěvu. Slečno Dashwoodová, tak co říkáte té revoluci v naší rodině? Jak je Fanny, Johne? Mnohem lépe, Roberte. Zrovna jsem chtěl pro ní zajít. Řekl jsem mama rovnou, že jestli se ten sňatek uskuteční, nehlásím se k němu, protože se tím navždy vyloučí ze slušné společnosti. Tu osobu jsem tady u Fanny viděl 10 minut, ale úplně mi to stačilo. Neohrabané venkovské děvče bez rozhledu a elegance. Ovšem, při Edwardově vzdělání a výchově se dalo čekat, že bude snít o bukolickém životě někde na faře. Vy někam spěcháte, slečno? Je pozdě a slíbila jsem paní Jenningsové, že se pro ní zastavím u Palmerů. Vyřiďte prosím Johnovi a Fanny, že už jsem musela jít. No, ale jistě, pan Palmer bude prý v parlamentu. To je společnost, pro kterou jsme byli zrozeni. Co pak to Edward nechápe? Fanny tu bude hned. Kam pak, Elinor? K Palmerovým. Dohodnout se kvůli odjezdu z Londýna. Slyšel jsem, že vás vezmou do Clevelandu. To je štěstí, viď? Dostat se tak daleko, bez výdajů a s takovými lidmi. No, ještě vám přijdeme dát s Bohem. Ale nejvíc se s Fanny těšíme, až tě navštívíme v Delafordu. Ale to je přece tam, co je ta fara, ne? Především je to tam, kde je plukovník Brandon, Roberte. Byl jste naší první návštěvou v Londýně, plukovníku. Je hezké, že jste i poslední, kdo nás navštívil před odjezdem. Přišel jsem se jen zeptat, jestli nepotřebujete něco na cestu. Jste moc laskaví. Myslím, že všechno proběhne příjemně. Paní Jenningsová odjezd pečlivě připravila a druhým kočárem pojede paní Palmerová s tím malým a s chůvou, takže nám bude veselo. Tak šťastnou cestu a nashledanou za pár dní v Clevelandu. Vyjedeme s panem Palmerem tak, abychom se mohli co nejdříve těšit z vaší přítomnosti. To si ale musíte opravdu pospíšit, plukovníku. Mariano. Nezůstaneme tam víc než 3 dny. Ne, Palmerovi doufají, že vás zdrží. Alespoň týden. Jsou velice laskaví, ale už jsme mamince napsali, že se na cestu z Clevelandu vydáme tak, abychom v pondělí večer byli v Bartonu. Když si pomyslím, že za týden už ji zase uvidím. Byla to dlouhá zima, že, slečno Mariano? Ale teď už jedete vstříc jaru. To doufám. A děkuji vám, že jste ji s námi překonal. Jaké pak díky. Vždyť jsme se vlastně viděli velice málo. Právě proto. Nevtíravé pozornosti je schopen málo kdo. Byl bych opravdu šťastný, kdybych vás časem mohl uvítat na svém panství. Obě dvě, samozřejmě. Proč mne chce každý vidět na Delafordu, když je to poslední místo, kde bych chtěla být? Jinak ale odjedu z Londýna s klidnou duší. Vysvobodila jsem se z tíživého přátelství s Lucy a Mariana nepotkala Willoughbyho ani jeho ženu. Pobyt v Clevelandu bude jistě příjemný, zejména až tam za námi přijede plukovník Brandon a pan Palmer. I když humor tohohle koženého pána je opravdu zvláštní a věčný smích jeho ženušky poněkud únavný. Po 2měsíční konfrontaci s povrchnostmi skyslé londýnské smetánky člověka osvěží, když je na venkově postaven tváří v tvář skutečným životním dramatům, jako je pomrznutí popínavých růží a nechuť slepic sedět na vejcích. Pan Palmer je přece takový šibal. Po smíchu znějícím jako stříbrné zvonky se mi také stýskalo, i když jsem ho neslyšel pouhé 4 dny. A co myslíte, že pan Palmer řekl, když jsem mu ukazovala, jak náš malý Thomas vyrostl za těch pár dní, co ho neviděl? Vlastně už ani nevím, ale zaručeně to bylo něco moc vtipného. Slečno Mariano,
Při pohledu na vás snad zase začnu věřit, že na venkově žijí víly. Omlouvám se, jdu pozdě. Přišla jsem celá zmoklá. Ale pořád ještě máte na vlasech kapičky. Po jarním dešti se prý roste do krásy. To vy ovšem nemáte zapotřebí. Jsem rád, že jste už zase propadla svým starým zvykům a láskám, slečno Mariano. Dlouhé procházky v přírodě mi v Londýně chyběly nejvíc. Co může být krásnějšího, než bloudit v osamění krajem? Jen jestli jste se dobře osušila, dítě. Nerada bych vás poslala vaší paní matce s rýmou. Opravdu mi nebyla zima, milostivá paní. Pršet začalo, až když jsem byla skoro u domu. Máte tady krásné okolí, pane Palmere. Zítra vás po něm trochu povozíme. Vidíte, drahá. Třeba se tu slečnám tak zalíbí, že se přece jen trochu zdrží. Maminka už se nemůže dočkat, milostivá paní. A přiznám se, že mi také ne. Jako matka teď umím mateřské city pochopit. Takže v létě budeme muset do Bartonu, abychom se s vámi zase viděli. Je to vážné, pane Harrisy? Vaše slečna sestra se z toho za pár dní vystůně. Ale musí mít naprostý klid a pravidelně brát tyhle léky. Vidíte, Elinor? Dobře, že jsem pana Harrise zavolala. A co to vlastně je? Vypadá to na hnisavý zánět průdušek, milost paní. Nádobí, které bude slečna užívat, míte odděleně, protože se jedná o chorobu nakažlivou. Poroučím se, dámy. Zítra se zastavím. Zítra už tady přece nebudeme, jedeme domů. Řekni něco, Elino. Mariano. Budu dnes celý den ležet, vyspím se. To byste si ublížila, slečno. Tahle nemoc chce své. Poroučím se. Nashledanou. Ale co maminka? Už kvůli ní musíš přesně dodržovat všechny pokyny pana lékárníka. Ta by nám dala, kdybychom vás v tomhle stavu pustili na cestu. Konec 8. části. Osoby a obsazení. Elinor Dashwoodová, Dana Černá. Mariana Dashwoodová, Věra Hučínová. John Dashwood, Václav Vidra. Paní Jenningsová, Věra Kubánková. Plukovník Brandon, Pavel Soukup. Edward Ferrers, Lukáš Hlavica. Robert Ferrers, Matěj Hádek. Lucy Stýlová, Lenka Krobotová. Pan Palmer, Aleš Procházka. Paní Palmerová, Klára Trojanová. Apatikář, Soběslav Sejk. Podle překladu Evy Kondrysové pro rozhlas napsala Jana Knitlová. Dramaturg Jana Weberová. Hudební spolupráce Petr Mandel. Zvuk Radek Veselý. Záznam a střih Renata Kadaníková. Zvuková spolupráce Josef Plechatý. Asistentka režie Jana Knapová. Režie Hana Kofránková.